Ahoj lidičky, dneska udělám takovou jednoduchou věc a to, jak do svého videa přidat nějaký chumelení, takový efekt. Použijeme na to titulek. Ten titulek si najdeme, já už jsem si ho označil, ale jinak je to titulek číslo 31. A máme tady tento titulek. Můžeme si ho pustit, jak bude vypadat. Takže padají nám tam jakoby vločky. A máme to nějakých 12 sekund a 16 snímků. Podíváme se, jestli to je teda celý se to hejbe. Takže dáme po krokách zpět. Takže tímto tlačítkem posouvám jezdec o jeden snímek zpátky. Tady to můžeme vidět. A vidíme, že to nejde až do konce. Teď nám tam letí text. Takže teď se to hejbe, tak asi zhruba 11 sekund 22. Takže si to uřízneme, aby jsme to měli pohyblivý. Klikneme si vedle, aby jsme si označili, aby jsme nesmazali všechno. Dáme odstranit. Tím pádem máme vlastně takový chumelení. Začátek a konec. Aby jsme si to vešli, to chumelení je průhledný, takže si vymažeme ten text, takže uděláme, klikneme na toto, na tento titulek a objeví se nám tady text. Takže ten text můžeme buď to schovat, a nebo ho dáme odstranit. Tím pádem máme hotový chumelení. Teď, když někomu nebude stačit těch 11 sekund a chtěl by to prodloužit, tak to skopírujeme. Najdeme na konec, dáme vložit. A teď, když si to pustíme, jak to bude vypadat ten přechod, takže tam bude tma. Takže uděláme to, že tento titulek přesáhneme. Takže to zkusíme takhle. Tak ten začátek není vidět, jak nám to tam navazuje. Takže to je jakoby perfektní. A aby nám to tak neposunulo se, tak to ještě posuneme dál. A tady uděláme nějakou prolínačku do tmy. Takže to zkusíme znova. Možná by to šlo ještě natáhnout. Ještě to posuneme dál. Takže zhruba perfektní. Tady si nastavíme taky těch jedna sekunda a 22 snímků. A můžeme si tohle to ještě posunout, že bychom za to chtěli ještě dál. Tak zase to najedeme. Zase nějaký takovýhle kus. Takže začátek umalení, perfektní. Taková, možná se to někomu může hodit, že si to ukážeme ještě, že to je průhledný, tak si tam hodíme nějaký video po to. Máme zo. Vždycky, když si něco označíte, tak na tyto hvězdičky musíte dávat bacha, že se vám pak neukazují další videa. Takže hodíme si tam po to video. A ještě jednou to ještě, co bychom mohli nastavit, tak ještě propustnost, jako průhlednost.
Takže když by se někomu zdálo, že to je moc bílý, takže si označíme ten titulek, dáme editor a najdeme si tady na vlastnosti a najdeme si tam krytí. Takže máme krytí a tak si to nastavíme třeba na nějakých 50. To samé uděláme u ostatních. Nějakých 53. Za 3. A výsledek? Takže taková jednoduchá věc, jak použít už přednastavený titulek. Ono to malinko cuká, ale tak to nevadí. Když se to bude exportovat, tak to nebude vadit. Takže pokud se takováhle rychlá věc někomu líbila, může dát like. Pokud ne, tak sledujte další videa a mějte se fajn, Honza.